Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 29. července 2020 a my začneme článkem z Gatestone institutu, který napsala Judith Bergman a který vyšel před několika málo dny. Já vám přeji příjemný poslech a nyní už článek. Evropská unie. COVID-19 nepozastavuje právo uprchlíků na azyl. 16. března 2020 Evropská komise doporučila členským státům Schengenu a státům přidruženým k Schengenské úmluvě na 30 dní dočasně omezit jiné než nezbytně nutné cesty ze třetích zemí do prostoru EU+. 8. dubna Evropská komise doporučila toto dočasné omezení prodloužit do 15. května podle tiskového prohlášení Evropské komise. Z posouzení současné situace komisí vyplývá, že růst počtu nových případů a úmrtí v celé EU, jakož i vývoj pandemie mimo EU pokračuje, a to i v zemích, odkud do Evropské unie každoročně cestují miliony lidí. V této souvislosti je nutné prodloužit cestovní omezení, aby se riziko dalšího šíření onemocnění snížilo. Podle místopředsedy Evropské komise a komisaře pro podporu evropského způsobu života Margarity Schinase. První výsledky jsou sice již povzbudivé, ale cestovní omezení bude nutné prodloužit, aby se riziko dalšího šíření onemocnění snížilo. Jde-li nyní o bezpečnost v našem domě, neměli bychom zatím nechávat dveře otevřené. Podle dokumentu Evropské komise ze 30. března 2020 nazvaného Praktické pokyny k uplatňování dočasného omezení cest do EU, jež nejsou nezbytně nutné, vydaného k usnadnění tranzitních režimů pro repatriované občany EU a k řešení jejich dopadů na vizovou politiku, se však na v uvozovkách lidi, kteří potřebují mezinárodní ochranu a lidi, kteří ji potřebují z humanitárních důvodů, tato omezení zbytných cest z třetích zemí nevztahují. To znamená, že lidé, kteří žádají o mezinárodní ochranu, nemohou být vráceni zpět a že právo migrantů a uprchlíků žádat o azyl nemůže být pozastaveno ani v době pandemie koronaviru. Tato politika se ukázala v plné nahotě během nedávné krize na řecko-tureckých hranicích, když turecký prezident Erdogan použil migranty jako nástroj politického vydírání a vyhrožoval, že v Evropě rozpoutá novou migrační krizi. Podle zpráv médií bylo na hranice tureckými úřady přivezeno nejméně 14 000 migrantů. V té době Řecko oznámilo, že pozastavuje veškeré žádosti o azyl na základě článku 78 odstavce 3 smlouvy o fungování Evropské unie, který zní: ocitnou-li se jeden nebo více členských států ve stavu nouze v důsledku náhlého přílivu státních příslušníků třetích zemí, může Rada na návrh komise přijmout ve prospěch dotyčných členských států dočasná opatření. Rada rozhoduje po konzultaci s Evropským parlamentem. Evropská komise však s tímto opatřením nesouhlasila. Komisařka pro vnitřní záležitosti Ylva Johansson nařídila Řecku, aby umožnilo migrantům, které Erdogan dopravil na hranici, požádat o azyl. Ylva Johansson řekla: jednotlivé osoby mají právo požádat v Evropské unii o azyl. Je to ve smlouvě, je to v mezinárodním právu. To nemůžeme ani dočasně omezit.
Řecko poté omezení zrušilo, což Ylva Johansson uvítala slovy. Nyní je důležité hájit naše hodnoty a základní práva. Kvůli COVID-19 bylo pozastaveno mnoho jiných věcí. Evropanům se řeklo, že mají být doma, školy a mateřské školky byly zavřené, lidé nemohli chodit do práce a mnoho jich ztratilo práci. Bylo uděláno vše, aby se omezilo šíření COVID-19. Avšak imigrace se zdá být něčím, co EU není ochotná omezit, ať je situace jakkoliv zlá. 16. dubna Evropská komise navíc vydala doporučení, ve kterém varovala členské státy Evropské unie, že registrace a zpracování žádostí o azyl musí pokračovat a že členské státy se musí i nadále řídit azylovým zákonem. I v případě zdravotní krize, řekla Ylva Johansson, potřebujeme zaručit základní individuální práva. Jakékoliv opatření učiněné v oblasti azylu, přesídlení a navracení musí vzít také v úvahu opatření na ochranu zdraví učiněná členskými státy k zabránění rozšíření koronaviru. Kromě jiného tyto pokyny říkají, že osobní pohovor s žadateli o azyl během krize může být proveden pomocí videokonference, případně může být úplně vynechán a zdůrazňují, že karanténní a izolační opatření by měla být adekvátní a nediskriminační a že žadatelé o azyl by měli mít přístup k dobré zdravotní péči. Margaritis Šinas ji podpořil, když řekl: Dnes vystupujeme na pomoc členských států s pokyny ohledně toho, jak flexibilně uplatňovat pravidla EU k zajištění maximální možné kontinuity postupů za současné plné ochrany zdraví a práv občanů. Náš způsob života sice možná v posledních týdnech doznal drastických změn, naše hodnoty a zásady musí ale zůstat nedotčeny. Tyto pokyny byly zveřejněny v polovině dubna, ve stejném čase, kdy začala EU provádět první transfery nezletilých migrantů bez doprovodu z řeckých ostrovů. Relokace zahrnovala 1600 nezletilých bez doprovodu z Řecka do členských států Evropské unie. Belgie, Bulharska, Francie, Chorvatska, Finska, Německa, Irska, Portugalska, Lucemburska a Litvy a také do Švýcarska, které není členem EU. Margaritis Šinas o těchto relokacích řekl: Tento plán je to nejlepší z Evropy. V době, kdy si koronavirus bere svoji daň v každodenním životě, je chvályhodné vidět, že členské státy uznávají své závazky a pracují společně, aby pomohli ohroženým migrantům na řeckých ostrovech. Jsem vděčen členským státům, které se na tomto plánu podílejí a doufám, že se k nám připojí další. Když Evropská unie tolik respektuje mezinárodní právo, tak by v podmínkách celosvětové pandemie, která přinutila státy přijmout v rámci boje proti COVID-19 extrémní opatření k omezení svobody vlastních občanů, měla být schopna nalézt způsob, jak přechodně pozastavit právo osob ze třetích zemí migrovat do Evropy. Tak vážení přátelé, nevím, jestli vy jste to zaslechli, já ne, nebo jsem to už zapomněla, že v polovině dubna Evropská unie začala provádět první transfery nezletilých migrantů bez doprovodu z řeckých ostrovů. Ovšem zdá se, že naše paní Šojdrová se prozatím stále ještě nedočkala, že? Jinak je to samozřejmě tristní, protože se o tom mlčí. Nebýt tady toho článku, tak myslím, že bychom se o tom ani nedozvěděli. Další článek taktéž
na téma migrace je od Jitky Můdy ze serveru Pravého prostoru a ze včerejška. Řekové všemi silami brání hranice. Turecko v uvozovkách zachránilo za měsíc na 929 plaváčků, které zpět do tureckých vod natlačily řecké pohraniční lodě. Od 22. června do 22. července je turecká pobřežní hlídka vylovila z moře poté, co Řecko konečně dělá svou práci hraniční země EU a chrání naše hranice. Lodě řecké pohraniční stráže využívají svoji rychlost a sílu a vytlačují lehké, často gumové loďky z dárečky zpět, odkud připluli do Turecka. Nenásilně, ale velmi důrazně. Viděla jsem, tuším, včera jedno video, na němž byl postup řecké pohraniční stráže natočen. Není to vůbec nic jednoduchého, tedy musím říct. Tak, pokračujeme v článku. Nenásilně, ale velmi důrazně. Tomu nelze, než od srdce zatleskat. Jde to, pokud se chce. Takhle se letos už podařilo zahnat přes 13 000 plaváčků zpátky do náruče bratrů muslimů v Erdoganově. Teď následuje série fotografií a vlastně je tady i video, takže se na to můžete podívat, pokud máte zájem. Na Pravém prostoru článek Jitky Můdy s titulkem Řekové všemi silami brání hranice. Na co by nestačily řecké lodě, to má zařídit plovoucí bariéra, kterou před pár dny začaly Řekové budovat severně od ostrova Lesbos. Hotová bude 2,7 kilometrů dlouhá a má zabránit dalšímu nechtěnému přílivu muslimských ilegálů. Trochu pozdě, vzhledem k tomu, že už jich tam mají skoro 50 tisíc. A my tak máme to štěstí pořád do kolečka číst o tom, jak se jim tam drahoušci bouří, zapalují olivovníky a další majetek Řeků stejně jako své vlastní stany. O znásilňování, vraždění a násilnostech vůči místním i policii ani nemluvě. Zatímco většina Evropanů našim křesťanským bratrům fandí, západní plátky bručí o tom, že Řecko jedná nezákonně a mělo by čelit unijní šikaně. Připomínají, že od začátku roku se na loďkách mezi Tureckem a Řeckem utopilo už 35 plaváčků, což je o 6 více než minulý rok za stejnou dobu. Vinic toho ovšem Řecko, které jen dělá svou práci, je ta pravá tragédie. Nikdo si nesmí myslet, že pro evropské bohatství vytvořené Evropany si stačí jen tak připlavat nebo dojít. Nezákonně jednají neziskovky s lodní taxi pro migranty od libyjského pobřeží k tomu italskému. Ve Španělsku jim drahoušci přelézali 6-metrový plot, aby se dostali na španělské území, a tedy do EU. Reakce socialistického Španělska zbořili plot. To si zaslouží šikanu z EU. Když migrantská krize 2015 začala, docela naivně jsem si klepala na čelo a nechápala, proč sakra hraniční státy EU, jako je Itálie, Španělsko a Řecko, nebrání hranice. O důvod víc se ptát byl fakt, že za ochranu vnějších hranic dostávali od Evropské unie pěkný ranec eur. Migrační krize neskončila, ale že chránit hranice jde, předvedl nejdříve Salvini v Itálii a teď naprosto precizně Řecko s novou pravicovou vládou v čele.
vůli opravdu nevpustit na své území ani jednu islámskou nohu, Řekové prokázali už v březnu, kdy čelili bezprecedentnímu tlaku narvat do Řecka tureckými policisty a vojáky co nejvíc drahoušků migrantů. To se turecký prezident Erdogan takhle po ránu probudil v mizerné náladě a nařídil okamžitě zrušit dohodu o zastavení migrantů v Turecku. O vrácení miliard eur, které za to dostal od matičky EU, nikde nepadlo slovo. Tenkrát Řecko skoro bezvadně hranice uhájilo. Bravo! Tureckou hru na vytlačování migrantů na řecké území přerušil koronavirus. No a už nějaký čásek Turecko srdnatě hlásí, že jen co evropské státy znovu otevřou hranice uzavřené kvůli pandemii, hned svým sousedům ty miláčky zase pošlou. Bravo podruhé, protože Řekové konečně nasadili všechny síly na to, aby islámskou vlnu kobylek na dobro zastavili. Tak to byla dobrá zpráva na toto téma a teď ta horší. Článek z Parlamentních listů z 24. července, tedy zpátku. Poplach na italské Lampeduze, zavalili ji uprchlíci. Mladí zdraví migranti z Turecka, zuří Salvini. Velký příliv migrantů z Afriky postihl italský ostrůvek Lampedusa. Za poslední tři dny tam podle agentury APA, kterou cituje server novinky.cz, doplulo kolem tisícovky běženců. Většina z nich byly Tunisané. Kapacita tamního zařízení pro uprchlíky je přitom jen 95 osob. Kvůli problémům, které ostrůvek spadající pod Sicílii se situací s migranty má, byl nyní nařízen převoz 200 Tunisanů do přístavu Porto Empedocie na Sicílii. Tam by měli migranti dorazit během pátečního večera. Na Lampeduze zůstane v uprchlickém centru 760 migrantů. Příští týden, to znamená tento týden, by měla situaci řešit také ministryně vnitra Itálie Luciana Lamorgeseová. V Tunisku by měla mimo jiné jednat o zrychlení procedury vracení odmítnutých žadatelů o azyl do země původu. Šéf opoziční strany Liga Matteo Salvini k situaci na Lampeduze, kterou osobně navštívil, řekl, že nejde o migraci, ale o chaos. Italská vláda je komplicem v pašování lidí. Tady nejde o uprchlíky, ale o mladé, zdravé migranty, kteří přicházejí z Turecka, uvedl Salvini. Ten se dokonce domnívá, že letos od začátku roku připlulo do Itálie už 11 334 lidí, třikrát více než loni za stejné období. Tak to byla informace z 24. července a dnes na webu Česká věc vyšla tato zpráva. Na italský ostrov Lampedusa přijíždí lodě s uprchlíky každou hodinu. Situace se vymyká kontrole. Zatímco Italové jsou strašeni koronavirem a musí nosit roušky v obchodech, organizovaný dovoz v uvozovkách uprchlíků do Itálie jede opět na plný plyn. Podle starosty ostrova Lampedusa Toto Marteloa se situace zcela vymkla kontrole. Starosta ze současné další migrační vlny, v závorce organizovaná migrace nikdy neustala, pouze byla dočasně zpomalena, viní novou italskou vládu. Lodě s uprchlíky nyní přijíždějí na ostrov každou hodinu. Italská vláda je otevřeně proimigrantská a dokonce plánuje ilegálním imigrantům udělit povolení k pobytu. O dovoz uprchlíků se starají lodě v uvozovkách neziskovek, které je po dohodě s pašeráky lidí naloďují u břehů Afriky. Dále je pak dopravují do Itálie a často za asistence lodí italského námořnictva.
Že se situace vymyká kontrole po celé Evropě, vidíme i u nás. Koronavirová karanténa ukázala, jak obrovské množství barevných imigrantů trvale žije v České republice. Stačí se projet Šalinou po centru Brna a málo kdy se vám podaří nepotkat v ní černocha nebo muslima, o Vietnamcích ani nemluvě. Takže ta situace v Itálii se evidentně neuklidňuje. U koronaviru ještě zůstaneme, přečteme si článek z časopisu Šifra z 26. července. Evropská komise chce kvůli koronaviru zmírnění v uvozovkách přísných pravidel pro schvalování očkovacích látek obsahujících geneticky modifikované organismy. V Německu vznikla v červenci zajímavá iniciativa, ač bývá k Němcům přiřazován stereotyp poslušného národa, který následuje vůdce a příliš nepřemýšlí nad smysluplností rozkazů a nařízení, koronavirová krize ukazuje trošku jinou tvář našich sousedů. Na rozdíl třeba od Čechů, kteří přijali uzavření ekonomiky a hygienická omezení s překvapivým klidem, Němci do smyslu nařízení své vlády mnohem více šťourají. Nejprve vzbudilo v květnu velký ohlas, když úředník ministerstva vnitra Stefan Kohn, vrchní rada z oddělení ochrany kritické infrastruktury, za pomoci vědců a profesorů vypracoval interní analýzu krizového managementu německých úřadů a dopadů koronavirových opatření. Stefana Kohna silně znepokojovalo to, že spolkové ministerstvo vnitra, kde dlouhá léta pracoval, sice ve spolupráci s jinými ministerstvy a úřady, zavádělo jedno omezení a opatření za druhým, měnily se kvůli tomu dokonce zákony v čele se zákonem o ochraně před infekcemi, což umožnilo omezení občanských svobod, avšak nečinilo tak ani v nejmenším na základě faktů, analýz a dat, nýbrž pouze na základě politické objednávky. Když úředník viděl, že úřad nemá ani nechce mít žádnou analýzu, na jejímž základě by se dalo v problematice lépe orientovat, přizval k tématu lékaře a vědce a do práce se pustil sám. Výsledky této studie staví koronavirová opatření a omezení do úplně jiného světla, než se veřejnosti snažily namluvit vlády jednotlivých zemí a korporátní média. Nyní se o něco podobného zjistit, jak to bylo s vládními opatřeními, pokouší nadace Korona, kterou založilo několik německých právníků. Jejich cílem je neprodleně vyšetřit koronavirovou krizi a opatření, která proti šíření nákazy přijala federální vláda. První zasedání proběhlo ve středu 15. července a zakladatelé plánují postupně sezvat odborníky z různých oblastí veřejného života, kteří by měli vnést jasno do toho, co se vlastně v Německu, potažmo na celém světě, stalo a zda byla opatření, která uzavřela téměř celou ekonomiku, adekvátní rozsahu a povaze nákazy. Výsledky šetření by měly posloužit veřejnosti a v případě zájmu i státnímu aparátu jako základ pro posouzení přijatých opatření a jejich důsledků. Hned na první slyšení byl pozván těžký kalibr, plicní lékař, internista, epidemiolog a bývalý poslanec za SPD Wolfgang Wodarg. Tento Němec byl mimochodem klíčovou postavou již v začátku koronavirových událostí, neboť právě díky němu se mohli lidé v Německu a na celém světě dozvědět, že šíření koronavirové nákazy je řádně přifouknuté a spíš nežli o medicínskou věc jde o ekonomicko-politickou záležitost.
Doktor Vodárk má totiž s šířením nemocí bohaté zkušenosti a hlavně do detailů ví, jak celý systém funguje. Na přelomu tisíciletí vedl dlouhá léta zdravotnický výbor Rady Evropy a významně přispěl již k objasnění takzvané pandemie prasečí chřipky, která se nakonec ukázala jako falešná a účelová. Rozhodujícím faktorem, který vedl k celosvětovému humbuku kolem této chřipky, byla přitom činnost Světové zdravotnické organizace WHO a propaganda médií, jež nekriticky šířila paniku kolem ní. Wolfgang Vodárk poprvé objevil nesrovnalosti týkající se údajů o respiračních chorobách již v souvislosti s ptačí chřipkou v roce 2005. V té době média distribuovala obrazy mrtvých ptáků a předpovědi WHO hovořily o 30 milionech mrtvých lidí. Na jeho žádost u WHO o zaslání skutečných údajů obdržel pouze reklamní materiál od výrobce vakcíny a také od zaměstnance WHO, který po čase přešel na očkovací oddělení jedné z největších farmaceutických společností, která na mediálně atraktivních typech chřipky vydělává obrovské peníze. U prasečí chřipky se podivnosti stupňovaly. Světová zdravotnická organizace totiž nesmyslně změnila definici pandemie. Až do roku 2009 žádná z chřipkových vln od 30. let minulého století nesplnila pandemická kritéria. Zásah Světové zdravotnické organizace ale kritéria pro vyhlášení tohoto výjimečného stavu změnil a v uvozovkách zařídil, aby mohla být pandemie vyhlášena od té doby prakticky kdykoliv. Když z kritérií vyřadíte vysokou nakažlivost a smrtnost, zůstane tam prakticky pouze šíření virů mezi kontinenty. A to se děje u virů způsobujících respirační onemocnění prakticky neustále. A tak záleží jen na libovůli WHO, kdy se rozhodne vyhlásit pandemii. Tak jako v případě prasečí chřipky před 10 lety a stejně jako v případě letošního koronaviru, ani jedna nemoc by před okleštěním pandemických kritérií před 11 lety nejen nesplnila, ale ani by se nepřiblížila definici pandemie. Doktor Vodárk připomněl například klíčový střet zájmů u Donalda Rumsfelda, který byl dříve generálním ředitelem výrobce vakcín a léku na chřipku Tamiflu společnosti Gilead Sciences a později ministrem obrany ve vládě George W. Bushe. Firma, které Rumsfeld šéfoval do roku 2001, vydělala v době, kdy seděl v Bushově vládě a svět vyděsila ptačí chřipka obrovské peníze. A Rumsfeld, ačkoliv v ní již formálně neseděl, měl dohodu, že z jakéhokoliv prodeje léku na chřipku Tamiflu obdrží podíl ve výši 14 až 22%. Ačkoliv nezávislý výzkum britské neziskové organizace Cochrane Collaboration ukázal, že Tamiflu nezabírá o nic lépe než běžný paralén a šlo v podstatě o vyhozené peníze, Tamiflu se ve velkém nakupovalo i při falešné pandemii prasečí chřipky v roce 2009. A společnost Gilead Sciences, ve které drží vlivný zákulisní hráč světové politiky Rumsfeld významný podíl, překvapivě rýžuje i na koronaviru, neboť vyrábí podobně pochybně neúčinný lék Remdesivir. Neúčinný, to je to ne, je tam v závorce, ale nejspíš neúčinný, spíš tedy než účinný. U koronaviru ale hraje hlavní roli spíše politika a transformace světové ekonomiky.
přičemž profit velkých hráčů je jen jedním z příjemných bonusů, ačkoliv vůbec není jisté, že je lék bezpečný a k něčemu kromě biznisu dobrý, udělala Remdesiviru krásnou reklamu přímo WHO. Aktuálně víme o jediném léku, který je podle nás schopen účinně bojovat s koronavirem, a to je Remdesivir, hlásil z kraje v uvozovkách pandemie, kterou WHO vyhlásila, Bruce Aylward, asistent generálního ředitele Světové zdravotnické organizace. Takhle se dělá biznis. Jak připomněl doktor Vodárk, od konce 90. let je WHO podfinancována a její rozpočet nepokrývají platby členských států, ale většinu tvoří soukromé peníze, třeba od Billa Gatese. Podtitulek GM vakcína – žádný problém. Toto by ale bylo nošením dříví do lesa, to již každý, kdo se o problematiku alespoň trochu zajímá, dávno ví. Wolfgang Vodárk ale podepsal i problémy s testováním koronaviru, které poskytují zavádějící výsledky. Zatímco v minulosti hrála roli kultivace virů, dnes se jedná o sekvenování, v závorce souhrnný termín pro biochemické metody, jimiž se zjišťuje pořadí nukleových bází v sekvencích DNA, a následně o vývoj testů pro hledání molekulárních a genetických částí. Ale takové molekulární nálezy vysloveně nejsou diagnózou nemocí. Kromě toho je zde problém s falešně pozitivním testem. Celkově jsou takové testy nevhodné pro prohlášení o infekcích, řekl lékař na zasedání nadace Korona a přidal jednu perličku. Dostal jsem e-mail od přátel ve Spojených státech. Psali, že šli na test a museli počkat přes hodinu. To pro ně bylo příliš a utekli. Následujícího dne dostali dopis, že jejich test byl pozitivní. Spolehlivost testů je kapitola sama o sobě. Testy, jako je zejména celosvětový Drostenův test, přední německý virolog Christian Drosten je expertem, který jako první vyvinul test na koronavirus a jeho metodiku. Takže ještě jednou na začátek věty. Testy, jako je zejména celosvětový Drostenův test, jsou vědecky sice zajímavé, ale nejsou klinicky relevantní. Můžete s nimi snadno najít to, co hledáte. Takové nálezy však neříkají nic o tom, co se děje v biologii a co lze najít mezi neustále se měnícími viry. Byly by klinicky relevantní pouze tehdy, kdyby existovala určitá léčiva proti určitým virům, myslí si doktor Vodárk, který zmínil i novinky v podobě RNA vakcín, jež se na koronavirus chystají. Mimochodem, Evropská komise chce urychlit testování vakcín proti novému typu koronaviru, aby k němu mohli lidé získat přístup již příští rok. A tak unijní exekutiva navrhla dočasné v uvozovkách zmírnění přísných pravidel pro schvalování očkovacích látek obsahujících geneticky modifikované organismy. U RNA vakcíny se vytvoří potřebný bioreaktor, tedy uměle vytvořené místo ke kultivaci virů, mikroorganismů, rostlinných či živočišných buněk, nebo též k biochemickým procesům biologických činitelů, jako jsou například enzymy, pro výrobu očkovací látky v člověku samém. Geneticky se za tímto účelem modifikuje očkováním. Je to prýma kšeft, už ani nemusím vyrábět vakcínu, píchnu vám tuto snadno vyrobitelnou RNA a pak si sami vytvoříte vakcínu. Už žádná slepičí vejce pro výrobu vakcíny, už žádné další bioreaktory, jste bioreaktor.
skvělé. Z ekonomického hlediska je to skvělý nápad. Na otázku, jestli proto existuje nějaké medicínské opodstatnění, ale doktor Vodárk odpověděl ne. Je nezodpovědné vystavit lidi takovým rizikům. Podle mého názoru je to naprosto nezodpovědné a trestné. Jako doktor bych byl právem potrestán vězením za hrubou nedbalost. V závěru slyšení padla otázka, zda by mohl lékař přítomným vysvětlit, v čem by měla spočívat zvláštnost COVID-19, pakliže nějaká existuje. Neboť právě tato otázka je rozhodující pro odůvodnění masivního omezení základních práv, jakého jsme byli nejen v Německu, ale všude ve světě svědky. Nebylo prokázáno, že patogen je nebezpečnější než dříve, že patogen je nebezpečnější než ostatní, které se vyskytují během chřipkové sezóny. Omezení lidských svobod vládními úřady jsou správními akty a rozhodnutí by měla být podle doktora Vodarga řádně odůvodněna, což se v tomto případě nestalo. Pokud nedokážu u soudu dokázat a ospravedlnit, že jsem si byl jistý, že je to odůvodněné, že to muselo být, jsem na řadě. A pokud se zdravotnický systém spoléhá na test, který není spolehlivý a pro tuto diagnózu schválený, a poté zavře doma lidi, kteří nemají žádné příznaky, u soudu by měl velké problémy to obhájit. To je ale vzhledem ke globálnosti celé koronavirové krize čirá teorie a utopie. Je ale rozhodně dobré to vědět a pochopit, čeho jsme v uplynulých měsících svědky a kam to povede. Milan Vidlák, časopis Šifra. Ano, vážení přátelé, je dobré to vědět a uvědomovat si. A je také dobré si uvědomovat, že ten koronavirus je sice operace velice nepříjemná, samozřejmě zločinná, ale na druhou stranu je to lepší než horká válka a ve své podstatě, když se na to podíváme z různých hledisek v současné situaci, kdy svět byl prakticky ekonomicky a zdrojově a ekologicky de facto před krachem, tak co by následovalo podle starých scénářů? Následovala by horká válka. Horká válka ale není v současné době možná, i když některé v uvozovkách elity si to nechtějí uvědomit a dělají všechno pro to, aby zůstali u moci a v rámci toho by se nevyhýbali ani horké válce, tak ale horká válka v současné době by znamenala zničení civilizace na planetě Zemi. Takže máme tady COVID místo horké války a ten COVID má především odpoutat pozornost a také odůvodnit de facto přestavbu celého světa, přeorganizování celého světa a samozřejmě hlubokou ekonomickou krizi, která vyústí v masivní snížení spotřeby. Toto se stane zcela určitě, ovšem, jak to bude pokračovat dál, to záleží na tom, jak se celá situace vyvine. Jsou zde, když to možná trochu zjednodušíme, možná ani ne, de facto dva scénáře. Jeden scénář je pořád ten původní, zotročení lidí, sebrat jim všechny svobody a tak dále, včetně třeba i depopulace. A druhý scénář, který se stále víc a víc dere na světlo světa, především díky Rusku, to je scénář vytvoření států, bloků států, které budou vzájemně spolupracovat, spotřebovávat zdroje, se budou rozumně, tak aby vydrželi a lidstvo bude vzájemně žít v dobrých vztazích, morálně,
lidsky. Zkrátka dvě koncepce, člověk člověku vlkem, to je ta první, to jsou globální takzvané elity a americké státní elity, v tom jsou zajedno, jenom teď globalisté se potřebují amerických státních elit, které jim přerostly přes hlavu zbavit. No a druhá koncepce je koncepce ruského světa, ale nejen Rusové se k ní hlásí, a to je člověk člověku ideálně bratrem a v přechodné době alespoň člověkem. Čili uvidíme, jak to dopadne. Já osobně jsem přesvědčená a všechno vypovídá o tom, že starý systém člověk člověku vlkem mele z posledního, protože i když se globálnímu prediktorovi podaří porazit americké státní elity, a to se mu podaří, tak ale se mu to nepodaří bez Ruska. Takže Rusko nabývá stále většího významu. Víte, že včera jsem četla i tu zprávu, myslím, že to bylo na Sputniku, že dokonce už i Heiko Maas veřejně ozvučuje, že s Ruskem je potřeba spolupracovat, že bez Ruska není možné celosvětové problémy vyřešit. No a díky tomu, že Rusko nesedlo globálnímu prediktorovi na lep a nestalo se pouze jakousi výkonnou složkou a jeho dalším sluhou, který by za něj, za globálního prediktora, vytahal horké kaštany z ohně a potom byl jako každý dobrý sluha po zásluze potrestán. Ale naopak Rusko, zejména díky Vladimírovi Putinovi a jeho týmu a samozřejmě díky podpoře, masivní podpoře obyvatelstva, kterou lidé v Rusku, Rusové, Vladimírovi Putinovi poskytují, tak díky tomu Rusko postupně se dokázalo ekonomicky postavit na nohy, což bylo nutné jako první krok. No a teď stále více a více nabývá suverenity. Není ještě stoprocentně suverénní, ale nyní to schválení změn v ústavě Ruské federace opět Rusko posunulo v tomto směru o krok dál. A čím bude Rusko silnější, tak tím větší naději má celý svět, když to řeknu jednoduše, že to dobře dopadne. To ale neznamená, že bychom měli sedět na našich pěkných pozadích všichni a být v klidu, ale naopak je potřeba co nejvíce Rusku pomáhat a snažit se co nejvíce i u nás jít cestou lidskosti a podporovat ty procesy, které tuto cestu, tento směr podporují, které jsou v souladu s ním. Kromě toho Ruská federace v tom není sama. Myslím si, že toto, nebo určitě toto globální prediktor také nezamýšlel, ale zdá se, že i ve Spojených státech amerických prostřednictvím Donalda Trumpa a jeho týmu je naděje, že poté, co budou americké státní elity poraženy, takže Donald Trump se nestane pouhým slepým slouhou globálního prediktora, ale že povede svou vlastní, skutečně patriotickou politiku, takovou tu původní, kterou se pokoušeli prosadit především otcové zakladatelé. Všem, kdo jste prozatím se tím nezabývali, tak vřele doporučuji materiál Zahrát si pětikopějkový Boston, který teď právě čteme, zítra bude jeho poslední část a který najdete buď na serveru Levanetu, anebo si můžete poslechnout jeho audioformu, kterou jsem pro vás připravila já. Ale to ještě není všechno, tento materiál vznikl na serveru Zákon v rémeni, který vychází, nebo jehož autoři evidentně vychází
vycházejí z koncepce sociální bezpečnosti, ale není to materiál vnitřního prediktora SSSR, ale i vnitřní prediktor SSSR napsal na toto téma nebo na podobné téma velmi blízké tomuto jednu zprávu a tu chystám na příští týden. Samozřejmě v pořadu znalosti znamenají moc. A teď se, vážení přátelé, podíváme na chvíli k nám. Dnes na Parlamentních listech vyšel tento článek. Zatímco tady běží v kinech a Havel, tři tečky. Ovčáček překvapil v Reflexu. Fanoušci USA nebudou rádi. Prezidentův mluvčí se po nějaké době opět objevil v médiích, tentokrát v prostoru X Čestmíra Strakatého. A rozhovor byl bohatý na různá témata, od peroutky přes projev na americké ambasádě až po nástup totality na západě. Ovčáček trval na tom, že hnutí Black Lives Matter je rasistické a že na západě už začínají převládat totalitní manýry. Zmínil i film o Václavu Havlovi a uvedl, v čem se sám podobá generálu Pavlovi. Čestmír Strakatý začal případným odvoláním Petra Rafaje, předsedy Úřadu pro ochranu hospodářské soutěže, které hodlají navrhnout koaliční partneři Andrej Babiš a Jan Hamáček, a ptal se na pozici prezidenta. Ovčáček uvedl, že pokud si prezident nevyslechne argumenty premiéra a vicepremiéra, žádné stanovisko do médií dávat nebude, ale pochválil vládu za příkladnou komunikaci s hlavou státu, která zde prý v minulosti nebyla a která je pro ně přínosem. Po Rafajovi se Strakatý věnoval tématu soudních sporů hlavy státu a Ovčáček připomenul, že se nejedná o něco tak neobvyklého a zmínil soudní spor na Slovensku s Andrejem Kiskou o jmenování soudců. A pokud jde o spor o peroutku s jeho vnučkou, tam je prý v uvozovkách remíza a výhrady k rozsudku mají obě strany. Řešila se i otázka jmenování pánů Fajta a Ošťádala profesory. Ovčáček tvrdil, že prezident není automat na podpisy, když něco podepíše, tak za to také přijímá svůj díl odpovědnosti a tato otázka se řeší už od dob prezidentování Václava Havla. Zmínil i svobodu svědomí uzákoněnou v ústavě, ta je prý mnohem důležitější, než co říká zákon o jmenování profesorů. Soud konstatoval, že by pan prezident měl učinit rozhodnutí nic víc, nic míň. To, že k tomu doprovodil svůj výklad, to je také hezké, ale pouze konstatoval, že prezident republiky měl učinit rozhodnutí. Soud neříká, jaké, zda ano nebo ne, pravil a doplnil, že prezident učiní rozhodnutí, to se buď líbit bude nebo ne, a pokud ne, dojde opět na soudy. Strakatý se zeptal, zda by po prohraném soudu nebylo hezké, kdyby se Miloš Zeman omluvil vnučce Ferdinanda Peroutky. Ovčáček rozporoval, že by soud byl prohraný. Podle něho by byl prohraný, kdyby protistrana byla spokojená na 100%. 80%, možná i na 60%, ale u paní Kaslové podle něho panuje jen asi 30% spokojenost, protože podává dovolání. Moderátor připomněl, že Kaslová chce omluvu ještě za další výroky. Ovčáček uvedl, že prezident je stále přesvědčen, že článek existuje a on nemá důvod mu nevěřit, ale jeho hledání se momentálně nevěnuje, odpověděl na moderátorův dotaz. Dohledal jsem toho, myslím si, docela dost, mínil mluvčí. Kromě toho článku tedy připomenul Strakatý a Ovčáček argumentoval, že kvůli tomu, co dohledal, nepadl nepříznivý verdikt pro hlavu státu v dalších bodech žaloby. Upřímně řečeno, pan prezident se omluvil za to, že článek nenalezl. Doplnil a věc podle něho získala absurdní rozměr. Nejlepším řešením by podle něho bylo zastavit celý soud
soudní spor. Čestmír Strakatý také mínil, že u prezidenta sílí společenská a politická kritika, například kvůli jeho proslovu na americké ambasádě, a Ovčáček chtěl, aby se téma rozčlenilo. Pokud jde o Českou republiku, tam je důležité si uvědomit, že jsme součástí západního společenství. Není to tak, že bychom byli někde na východě. Potíž tkví v tom, a na to pan prezident začíná poukazovat, že prostě dochází k velice nebezpečným záležitostem. Dochází k tomu, že je omezována svoboda slova, objevuje se znovu cenzura, objevuje se rasismus, který je skryt za některá hnutí. Objevuje se tendence lidí s odlišnými názory dostat ze zaměstnání a pak jim ve své podstatě zamezit pracovat v oboru. A to jsou všechno velmi nebezpečné věci, o kterých pan prezident hovořil na americké ambasádě, řekl prezidentův mluvčí. Dodal, že pokud se podíváme do západních zemí, je patrný nárůst levicového extrémismu. Ono se tomu říká různě, neomarxismus, levicový liberalismus, je to levicový extrémismus. Tady si tedy dovolím nesouhlasit. Nedávno jsme o tom hovořili a už několikrát jsem vyjadřovala svůj názor, že ten pojem levice je záměrně zneužíván, což ale nekladu za vinu panu Ovčáčkovi. To je zkrátka momentálně znak doby dát pojmům zcela opačné významy, aby se zdiskreditovalo to, co v zásadě mělo úplně jiný obsah a obvykle obsah kladný a pro koho kladný, obvykle pro obyčejné lidi. To přesně byla levice. Levice značila původně byl takový obsah toho slova, strany, hnutí a organizace, které se stavěli za práva dělníků a rolníků, zkrátka obyčejných chudých lidí. To měla na starosti levice a bylo to zcela v pořádku a bylo to legitimní. Dnes je ten pojem zneužíván zcela záměrně a tím se vlastně dehonestuje úplně všechno a každý a jakýkoliv počin, který byl pro dobro obyčejných lidí kdy vykonán. Pokračujeme v článku. Ono se tomu říká různě. Neomarxismus, levicový liberalismus, je to levicový extrémismus. To znamená přejímání konstruktů, které v těchto končinách byly uplatňovány před rokem 1989. To jsou příklady lidí, kteří byli donuceni opustit akademickou dráhu, protože něco napsali na Twitter nebo někde něco řekli či napsali. Například se stáhne článek. To jsou věci velmi nebezpečné. Tím to začíná a pokud se neozvete včas, tak to narůstá. Nejprve se to třeba týká někoho, kdo je hodně konzervativní, pak někoho středně konzervativního, pak umírněně konzervativního a nakonec zjistíte, že se smí říkat jen jeden názor a všichni ti ostatní nesmí ten názor říkat, popisoval Ovčáček údajný nástup totality. V souvislosti s tím se Strakatý s Ovčáčkem pustili do diskuze o BLM. Moderátor interpretoval toto heslo tak, že i na černých životech a jejich právech záleží, ale s tím hradní mluvčí nesouhlasil a trval na tom, že jsou si lidé ve svých právech rovni. To je přeci základní pohled západní společnosti. V okamžiku, kdy začnete rozdělovat lidi a říkat, že ti jsou na tom hůře, ti jsou na tom lépe, a ti, co jsou na tom hůře, by na tom měli být stejně jako ti druzí a začnete to stavět na barvě pleti, vytváříte rasistické prostředí, mínil. A obvinil BLM, že se jedná o antisemitské hnutí. Je to nepředstavitelné a nepřijatelné, komentoval dění v Americe s ohledem na vyhazování novinářů s nepohodlnými názory. To se tady dělo před rokem 1989, že někdo měl nějaký názor. To je pravda. Tehdy ještě lidé občas názory měli, kdežto dneska v těch médiích nikdo zřejmě žádný názor nemá. Všechno jsou to pouze hlásné trouby,
jedné nespochybnitelné pravdy, kdežto před rokem 89 tady byli lidé, kteří se snažili mluvit jinak a ukazovat i jiné pohledy na věc. Dneska v tom mainstreamu jsou jenom samí zaprodanci. A pokud někdo v novinářské branži zaprodaný není, tak ale také jedná na vlastní zodpovědnost a také tak říkajíc za své. Vrátím se zpátky k té větě. To se tady dělo před rokem 1989, že někdo měl nějaký názor. My tady dnes máme v kinech film Havel a paradoxně na západě dochází k těmhle záležitostem. Varoval mluvčí před útoky na svobodu slova a zmínil i přírodovědce, kteří byli vyhozeni za své politické názory a nesouhlas s některými hnutími, což také nazval totalitou. Strakatý pak přešel k Ovčáčkově minulosti v komunistických a Haló novinách a zeptal se, jak to jde dohromady s jeho současnou kritikou komunismu. Možná bych mohl říci jako generál Pavel, poučil jsem se z chyb své minulosti a jsem novým člověkem, odpověděl Ovčáček. Dodal, že se nejedná o jeho v uvozovkách výkladní skříň, ale člověk se v názorech vyvíjí. Upozornil, že nebyl členem KSČ ani pioníra. Co se týče KSČM, ta podle něj nepředstavuje žádnou totalitní hrozbu. Tam jsou lidé, kteří tklivě vzpomínají na minulý režim, občas vydají nějaké šokující a nevhodné prohlášení, ale ta strana jako taková je dnešními extrémními levičáky považována za zrádnou, protože je podle nich konzervativně nacionální a zradila levici. To je strana, která dnes už nikdy nebude usilovat o žádný převrat, řekl Strakatému a doporučil mu, že pokud chce najít takové myšlenky, má se podívat na Univerzitu Karlovu. Tak myslím si, že charakteristika KSČM byla velmi trefná. Od té strany, jak ukázala naposledy teď, když de facto je ve vládě, i když ne úplně oficiálně, ale vládu podporuje, tak jasně dala KSČM najevo, že si nebude s ničím v žádném případě pálit prsty. Takže pokud se ještě někdo na KSČM spoléhá, že snad by mohla něco, nebo tedy její členové, že by mohli něco pohnout k lepšímu a že by se vzali skutečně za občana, tak si myslím, že odpověď už každý takto uvažující člověk dostal právě v posledních zhruba 3 letech. Na druhou stranu alespoň občas vytváří určité informační pole a vyvažuje některé zhoubné teze či názory a to je také důležité, aby bylo slyšet pravdu, aby bylo slyšet, jak je to ve skutečnosti. Nicméně domnívám se, že to je žalostně málo, když si uvědomíme, že ta strana je v parlamentu nepřetržitě celých 30 let, tak je to opravdu hubenoučký výsledeček, ani ne výsledek. A u nás doma ještě zůstaneme, jenom se přesuneme na Sputnik. Za mě je to vrchol dekadence, kam se společnost posunula. České soudnictví vyvolalo hněv nejen u SPD. Poslankyně SPD přichází s komentářem ohledně kauzy, která trvá skoro rok. Jde o incident během loňského ročníku pochodu věnovaného lesbám, gejům, bisexuálům a transsexuálům. Prague Pride.
Před jeho zahájením došlo tehdy k zapálení duhové vlajky na pražském mostě legií a ke střelbě světlic směrem k festivalové vesnici na Střeleckém ostrově. Média píšou, že ve věci nyní přijal obvodní soud pro Prahu 1 obžalobu na 31letého muže. Podle žalobce se mělo jednat o výtržnictví a zapálení duhové vlajky, byl v uvozovkách, čili citujeme, zjevný akt nenávisti a pohrdání vůči LGBT komunitě. Za to by muž mohl dostat až 3letý trest vězení. Vždyť nejde o státní symbol. Když si v rámci divadelní hry v brněnském divadle Husa na provázku vytahovali herci státní vlajku z vagíny, tak to se nic neděje. A toto je projev nenávisti, reaguje Maříková. Podle jejího názoru tou perzekucí tu nenávist naopak vzbuzují. Vzhledem k tomu, že se na těchto pochodech producírují třeba pedofilové, tak mě negativní emoce, které to v lidech vzbuzuje, vůbec nepřekvapují a už by tato akce neměla být vůbec podporována z peněz daňových poplatníků, píše politička. Budeme snad brát pedofilii jako něco normálního? Kam jsme se to posunuli? A právě tohoto pochodu se třeba účastní pedofilové z české pedofilní komunity, jak je na internetu uvedeno. Za mě je to vrchol dekadence, kam se společnost posunula a vůbec nechápu, že na tyto akce někdo tahá děti, podotkla. Domnívá se, že řešit svůj negativní postoj k této akci zapálením vlajky je zbytečně vyhrocené a nesmysl, ale rozhodně ne trestný čin. Podtitulek: prokurátor není vlastenec. Zároveň Maříková upozorňuje na to, že pokud dotyčný je odsouzen, nebo bude odsouzen, tady chybí sloveso, tak se situace ve společnosti naopak vyhrotí a můžeme očekávat, že lidé tuto komunitu budou skutečně nenávidět a začnou jí pohrdat. Lidé postoj poslankyně SPD podpořili a vyjádřili stejné emoce. Opět dvojí metr, styďte se, naši prohnilí soudci, napsal Áda Vaněk. Není vlajka jako vlajka, pan prokurátor evidentně není vlastenec, ale bruselský blez do prdelka, uvedl Jirka Bob z Křivánek. Někteří sledující přišli s varováním před nebezpečnou budoucností. Hrůza. Vše včetně zákonů směřuje k tomu, abychom nemohli vůbec ani nic myslet. Na vše mají zákony tak, aby mohli zavírat lidi za názor. Podněcují ty myšlenkové zrůdnosti i v rodinách a určují normy života. Když se normální člověk nad tím zamyslí, tak s tím nemůže rozhodně souhlasit. V opačném případě je jasné, že to dělají lidé s chorými mozky a stejný zrůdy jako na obrázku. Hrozná představa o budoucnosti, napsal Sepl Běloch. Starý Řím se rozpadl v prach díky dekadenci, mimo jiné, připomněl Dušan Kolařík. No, vážení přátelé, a já myslím, že toto vůbec žádný další komentář nepotřebuje. A další smutná zpráva od nás ze včerejška ze Sputniku. Konec československé legendy. Avia končí s výrobou aut, zabili ji emise. Média přináší zprávu o tom, že závod Avia v Přelouči na Pardubicku ukončuje výrobu nákladních aut. Nejdříve šlo o velké plány modernizace výroby, pak o přechod na nákladní automobily, nyní se jedná o definitivní konec. Velkým problémem se ukázala přísná emisní legislativa, která si žádala drahý vývoj i homologaci, a to vše při nejistých prodejích a konkurenci, která dokázala v konečném důsledku prodávat za nižší ceny. Ta konkurence tedy.
Nyní se automobilka se stoletou historií soustředí pouze na servisní služby. Samotná automobilka Avia má v tuto chvíli 10 zaměstnanců, ale část pracovníků přešla do sesterské společnosti Truck Service Group, která se na zajišťování služeb pro uživatele vozidel Avia podílí. Poskytl informace Právu mluvčí skupiny Czechoslovak Group, která je majitelem přeloučské automobilky, Andrej Čírtek. Dodal, že projekt nákladních vozů na elektrický pohon byl připravován několik měsíců. Nyní je zmrazen a s anglickým partnerem, který by se na něm podílel, se v současnosti nejedná, poznamenal mluvčí skupiny. Na kompilacích podniku se negativně podepsala i koronavirová pandemie. Čírtek rovněž uvedl, že podnik je v současné době soustředěn na obchodování s náhradními díly. Podle slov mluvčího si Avia zachovává zakázkovou výrobní schopnost, která může být v budoucnu využita podle situace na trhu. Dál zajišťuje homologace pro uživatele Avii, tak aby jim toto vozidlo mohlo efektivně sloužit ještě řadu let. Avia má pro nás hodnotu i jako tradiční česká značka a do budoucna není vyloučeno, že ji využijeme i v jiné oblasti než automobilní, zdůraznil Čírtek. Připomeňme, že skupina Czechoslovak Group po koupi tehdy letňanské automobilky Avia v roce 2016 investovala do vzniku nové výrobní linky v Přelouči a pokračovala ve výrobě malých nákladních aut. Letos byla tato produkce zastavena a kvůli nutným novým homologacím se malosériová výroba už nevyplatí. Avia má stále schopnost kusové výroby speciálních vozidel na podvozcích 4x4 i 4x2 a také výroby náhradních dílů. Vedle toho držíme zásoby náhradních dílů, které zajistí provoz flotily Avii na silnicích po celou dobu životnosti vozidel, vyslovil přesvědčení Čírtek. Závod Avia byl zřízen v roce 1919 v tehdejším Československu a původně vyráběl letadla. K produkci nákladních aut došlo po válce v roce 1946. V 80. letech dosahoval roční objem výroby 19 000 aut. Na přelomu tisíciletí přišel úpadek a v pražských Letňanech se vystřídalo několik majitelů, včetně jihokorejského koncernu Daewoo nebo indické společnosti Ashok Leyland. Už je skutečně nejvyšší čas, aby se Evropská unie zhroutila. Myslím si, že z těch podniků, které tak jako teď Avia, se alespoň nějak držely a teď teprve mají finální potíže, takže z toho by se ještě něco vykřesat dalo. Samozřejmě bude záležet na tom, jestli se bude chtít, a přesně na tyto věci by měly jít ty peníze, které jsme teď byli v podstatě donuceni si vypůjčit od Evropské unie, respektive podepsat se pod to, že budeme čerpat dotace, na které si Evropská unie půjčí a které bude rozdělovat. A přesně sem plus do lehkého průmyslu, do obnovy zemědělství by ty peníze měly jít a potom by ty peníze skutečně pomohly. Problémem nejspíš bude, že ty dotace budeme moci použít jenom na to, nač nám Evropská unie nadiktuje. Na druhou stranu není tak úplně špatný ten fakt, že alespoň při vší té bídě celá ta částka nebude podmíněna dotacemi, čili podmíněna
rozhodnutím nějakého úředníka, na co to můžeme použít, ale je tam část peněz, které si buď můžeme nebo nemusíme půjčit. A tam už, pokud bychom si půjčovali, budeme mít naprostou svobodu, tedy jestli to správně chápu, v tom, na co ty peníze použít. To si myslím, že oproti minulým letům, kdy veškeré peníze z Evropské unie šly jenom tam, kam Moloch nadiktoval, takže je to přece jenom určité uvolnění a že to svědčí o tom, že nejvyšší evropský škůdce si dnes už zase úplně všechno diktovat nemůže. Já osobně v tom vidím náznak, prozatím je to jenom náznak, je to určitý signál, určitý trend jisté malilinkaté suverenizace. Jinak o tom, že Evropská unie se rozpadne, se už hovoří otevřeně, sice na oficiálních místech se stále všichni tváří, jako kdyby byla pevná jako skála, ale podívejte se do novin na různé servery, zrovna nedávno o tom psal například pan Štefec, že unie je před kolapsem, on použil tedy jiného obratu, teď si nevzpomenu, ale v podstatě ji také nazval již mrtvou. A tato hodnocení se stále množí, takže ten akt té půjčky a vůbec toho summitu, toho jednání, v tom já spatřuji akci, jejímž cílem především bylo udržet ještě Molocha chvíli na přístrojích až do doby, než situace nazraje natolik ve světě, především se to týká toho boje s americkými státními elitami, aby mohlo dojít k pěrestrojce, to znamená buď k rozpadu nebo k nějakému přeformátování Evropské unie a zase to, jak se to rozpadne, jakým způsobem, na jaké celky, bude záležet na tom, jak se dohodnou mocnosti. Bude to výsledkem té očekávané Jalty, nové Jalty 2020. Do té doby je potřeba mrtvého Molocha udržet na přístrojích, protože v tuto chvíli, kdyby se začala Evropská unie rozpadat, tak by to mohlo způsobit chaos úplně všude a úplně ve všem. Nehledě na to, že ekonomika jde dolů, víme o tom, čekáme to snižování spotřeby, velké propady a díky těm penězům ten propad půjde pomaleji. Bude to jako mírně z kopce nebo trochu víc z kopce, ale nebude to skok do propasti. Domnívám se, jak by tomu bylo, kdyby prostě státy, vlády řekly, nic si nepůjčíme, budeme tedy šetřit, všechny lidi by vyházeli, nechali by lidi vyházet z fabrik. Umíte si to představit? Já se toho nezastávám, já vůbec nejsem zastáncem jakýchkoliv dluhů, ale zase na druhou stranu musíme vycházet z reálné situace, ve které jsme se ocitli, protože ten svět byl nějakým způsobem a hlavně určitým směrem veden. No a teď jsme v tom bodě, kdy buď se může všechno úplně sesypat a nebo k tomu zhoršování bude docházet postupně a mezi tím se začnou třeba, a v to doufám a myslím si, že je to nezbytné, vytvářet příležitosti v jiných oborech, kde budou moci lidé dostat práci a alespoň nějak přežít. A těmi obory už nebudou služby, všichni z těch služeb nebo drtivá většina půjdou buď do fabrik, do lehkého průmyslu, anebo do obnovy zemědělství. Domnívám se, že jinak to být ani nemůže. Bohužel jsme se v průběhu těch 30 let dostali do takového vazalství vůči mocnostem, že nám nezbývá, než manévrovat a čekat na příležitost, kdy budeme moci tady z toho příšerného kolotoče vystoupit. No a
Jak doufáme, tak tou příležitostí budou právě po tom jednání v rámci nového uspořádání světa. Pokud se týká té Jalty 2020, tak sice se tomu tak neříká, ale především pan prezident Vladimirovič Putin často hovoří o tom a navrhuje schůzku 5 zemí. Naposledy tak učinil zhruba před týdnem 23. července, když telefonicky hovořil s Donaldem Trumpem. Já teď převezmu, co k tomu napsal, respektive řekl ve svém videu Igor Panarin ve videu Světová politika. Je to Světová politika číslo 599 z 23. července. Večer 23. července 2020 se konaly telefonické rozhovory prezidentů USA a Ruska. Obsah tohoto rozhovoru je zkreslený v přenosu našich médií. Trump potlačil už 3 pokusy o barevnou revoluci. To nevím, jak Igor Panarin ví, já vycházím jenom vždycky to video, trvá třeba 20 minut a pod tím potom je krátký výtah v ruštině, který lze relativně snadno přeložit, takže možná, že to v tom videu říká, ale já osobně nevím, odkud on se to dozvěděl, ale tak je to bývalý zpravodajec, nebo tedy člen zpravodajských či pracovník zpravodajských služeb, tak nejspíš má své kanály. Lze konstatovat, že situace v USA je vzata pod kontrolu. Prvním tématem rozhovoru byla strategická stabilita, druhým byl summit 5 zemí – Ruska, USA, Číny, Anglie a Francie. To je očekávaná v uvozovkách Jalta 2020. Třetí otázka, kterou řešili, íránský jaderný program. Čtvrtá je posílení obchodních a ekonomických vztahů mezi Ruskem a Amerikou. A teprve pátým tématem byl koronavirus. A právě toto téma všechna média dala na první místo, jako kdyby o ničem jiném nejednali. V dalším díle Světové politiky Igor Panarin hovoří o tom, že Trumpův a Putinův telefonát naznačuje, že Jalta 2020 se stává realitou. Dále potom je zde video Světová politika 601. Kdo stojí za Trumpem? Rozptýlíme mýty o Trumpovi, které jsou přítomny v ruských médiích. První mýtus. Údajně žádný hluboký stát neexistuje a USA byly vždy proti Rusku a Trump zosobňuje v uvozovkách špatné USA. Ti, kteří to tvrdí, sami patří do tábora Clintonovců a globalistů. Druhým mýtem je tvrzení, že Trump je globalista a v USA probíhá boj dvou sil zla. Trump provádí národní povstání, aby se zbavil britského jochu. Je to patriot a stojí na straně dobra, myslí si Igor Panarin a já si to myslím také. Akorát, že Trump skutečně globalistou je, je to hráč globálního prediktora, nicméně jakmile budou potlačeny bažiny, tak potom se ukáže, kam se bude Trump ubírat a já se domnívám, že to bude cesta skutečné záchrany Spojených států amerických, že Donald Trump je patriot a udělá všechno, co bude v jeho silách pro svůj lid, nikoli podle toho, jak si to představují globalisté, ale podle toho, jak si to představují skuteční američtí vlastenci. Třetím mýtem je, že podle některých výsledků průzkumu globalistů Trump prohraje.
To si myslím, já nevím, co by se muselo stát, aby Donald Trump prohrál. Má proti sobě evidentně dementního kandidáta a přestože to hnutí Black Lives Matter a další bylo organizováno americkými státními elitami, tak ale se to obrací proti nim, protože lidé už toho mají plné zuby, normální Američané, toho nepořádku a Trump prozatím v tom manévruje velice šikovně. Americký lid fakticky Trumpa podporuje. Na nedávnou přímou linku se k jeho vystoupení připojilo 300 tisíc posluchačů, zatímco k Bidenovi jen 19 lidí. Velká média jsou v rukách globalistů, včetně Ruska. Tady opět jiná terminologie, než jakou my používáme. Igor Panarin se stále tváří, že neví, že ve světě je ten nejvyšší, to je globální zákulisí nebo globální prediktor a potom americké státní elity alias bažiny, takže je to někdy zmatené. Velká média jsou v rukách právě bažin, až na výjimky, které jsou globalistů, to je například Die Deutsche Zeitung, dřív to býval New York Times, ale ten už teď zřejmě ne. Místo toho v Americe Fox News a ve Velké Británii jsou to Financial Times. A jinak zbytek právě bohužel všechno, noviny, televize, všechny možné internetové stránky, nač si vzpomeneme, k tomu mají Hollywood a všechna studia, takže mohou lidi ovlivňovat nejen skrz zprávy, ale i kompletně přes kulturu, ať jsou to filmy anebo hudební průmysl. Takže americké státní elity toto vlastní a vlastní to skutečně celosvětově, což je veliký problém. Rusko se potýká v tomto smyslu s tím též, jako se potýkáme my. Ve všech médiích se stále jenom lže. Nedávno v nějakém jiném pořadu o tom Igor Panarin hovořil, že to počítal a že na kanálu, myslím, Rasia 1 to bylo, takže tam bylo, já nevím, třeba 10 zpráv kladných o USA, 7 zpráv o Ruské federaci a z těch 7 zpráv jich 6 bylo dehonestující, pouze jedna byla neutrální, nebo tak nějak to bylo, úplně přesně už nevím, ale podobně. A hovořil i o tom, že je opravdu životně důležité, aby byla vytvořena protiváha těmto lživým médiím. Tak doufejme, že už se toho brzo dočkáme. Pokračujeme. Za Trumpem stojí síly, které se postavily proti vytvoření amerického federálního rezervního systému. Druhá je síla, která podporovala Johna Kennedyho. Třetí je skupina vlastenců v amerických tajných službách, která vystupuje za vyvedení Ameriky z britské závislosti, stejně jako bílí křesťané. Hillary Clintonová nenávidí Putina za to, že její plány na zničení Ruska organizováním řady barevných revolucí selhaly. Dalším mýtem je, že Trump jedná v zájmu Ruska. Trump jedná v zájmu Ameriky, ale my oba máme stejné nepřátele z Londýna. Je v zájmu Ruska podporovat Trumpa jako amerického národního vůdce, bojujícího proti globalistům. Trump osvobozuje Ameriku od britského otroctví, toho samého, které se globalisté v 90. letech snažili uspořádat v Rusku. Myslím si, že teď o toto ještě úplně
přímo nebojuje, protože ta síla, která dosadila Donalda Trumpa, to znamená globální prediktor, ta si samozřejmě také přeje, aby všichni lidé byli otroky. Nicméně teď bojuje proti těm nejhorším, no a až tento boj bude vybojován, tak jak už jsme o tom hovořili, potom se ukáže, kam se bude cesta Spojených států amerických, doufejme, že v čele s Donaldem Trumpem, ubírat dál, a všichni doufáme, že to bude tak, jak říká Igor Panarin, to znamená, že USA v čele s Donaldem Trumpem půjdou cestou patriotismu a udělají si pořádek ve své zemi a udělají s USA normální stát, který bude soběstačný, kde se bude lidem dobře žít. No a zdá se, že právě na tom Donald Trump intenzivně pracuje, akorát my se o tom nedozvíme nejen z mainstreamu, ale bohužel ani z alternativních médií. Panarin 605, čili Světová politika 605. Trump vytvořil SMERŠ. 23. července se uskutečnil rozhovor Donalda Trumpa a Vladimíra Putina. 24. července vyšlo najevo, že 28. července se ve Vídni uskuteční konzultace o strategické stabilitě Ruska a USA. Trump vytvořil SMERŠ. Trump využil stalinské zkušenosti. SMERŠ v SSSR působil od roku 1943. SMERŠ se ukázal jako nejlepší zpravodajská služba druhé světové války. Stalinův SMERŠ patřil přímo pod něj. Na konci června Trump podepsal několik neveřejných dokumentů o vytvoření speciální mocenské struktury. Jejich právní vypracování vedl generální prokurátor Barr. Mluvčí ministerstva vnitra uvedl, že nově vytvořená struktura může působit v jakémkoliv státě v USA a v každém městě USA. Zaměstnává kolem 6 000 spolupracovníků. Dále možná Biden oznámí jmenování Meghan Markle viceprezidentkou. Tak to je docela bomba, ale dává to svým způsobem smysl, když si vezmeme ty tanečky, které stále okolo ní probíhají, a na první pohled to vypadá nesmyslně, ale možná, že zatím něco je, nevím. Toto píše Igor Panarin. Trump poslal své speciální jednotky i do Seattlu a postavil na hranici s britskou kolonií Kanadou protipovodňovou bariéru. Texaský guvernér republikán navrhl zahájit vyšetřovací kroky proti guvernérům a starostům, kteří bojují proti federální moci. Trump oznámil, že ukončí všechny kauzy kolem Flynna a Manaforta. Došlo k útoku na soudkyni, která vedla vyšetřování případu pedofila Epsteina. Soudce, který vede případ Epsteinovy partnerky Maxwellové, rozhodl o zveřejnění asi 80 vyšetřovacích dokumentů týkajících se účasti vysokých činitelů na v uvozovkách zábavě na pedofilním ostrově Epsteina. Tak vážení přátelé, toto jsem také nikde neviděla. Možná se Donald Trump podělil o zkušenosti s budováním vnitřních bezpečnostních sil. Tyto síly se již úspěšně ukázaly v Portlandu, to jsou ti zelení mužíčci, jak jim říkají a jak jsem o nich včera četla ze Sputniku. V našich médiích převládá podpora globalistů. Podle jejich komentářů je možné v uvozovkách spočítat ty, kteří pracují pro Clintonoidy a Sorošata. Čili tady zase
Igor Panarin říká globalisté americkým státním elitám, takže správně bychom to měli číst. V našich médiích převládá podpora amerických státních elit. Nebo Bažin. Putin a Trump jdou na Jaltu 2020. I Rusko potřebuje v nejbližší době informační speciál. Donald Trump ukázal, jak se postavit temným silám. Tak já to ještě jednou zrekapituluji. Podle Igora Panarina Trump si vytvořil jakousi svoji vlastní rozvědku. Igor Panarin to nazval SMERŠem, která má mít 6 000 zaměstnanců. Dále Panarin říká, že Trump poslal speciální jednotky i do Seattlu. Dále texaský guvernér, republikán, navrhl zahájit vyšetřovací kroky proti guvernérům a starostům, kteří bojují proti federální moci, to jsou většinou demokraté. Dále měl Trump podle Igora Panarina oznámit, že ukončí všechny kauzy kolem Flynna a Manaforta. Došlo k útoku na soudce nebo soudkyni, která vyšetřuje případ pedofila Epsteina, to jsem také nikde neviděla. A soudce, který vede případ Epsteinovy partnerky Maxwellové, rozhodl o zveřejnění asi 80 vyšetřovacích dokumentů, které se týkají právě té pedofilní kauzy. No a dále je tady zmíněno, že Donald Trump zasáhl v Portlandu. A podle Igora Panarina Putin a Trump pracují na tom, aby se co nejdříve uskutečnila Jalta 2020. A další video čekáme na Jaltu 2020. Konala se velkolepá námořní přehlídka, která proběhla ve všech oblastech naší země. Po návštěvě křižníku Aurora 6. června 2019 Vladimírem Putinem a Xi Jinpingem se uskutečnilo několik úderů na vůdce předních zemí Ruska, Číny a Ameriky. Uvnitř Ruska probíhala dlouhá doba konfrontace. Na konci dubna se odehrála noosferní bitva, ve které jsme zvítězili. 9. května Vladimír Putin uzamkl matrici dobra. Jelcin si v roce 1999 vybral Putina a zachránil Rusko. 14. června byl otevřen hlavní chrám ozbrojených sil. Vážení přátelé, to je nesmírně důležité, možná jste to viděli. Je to nádherný chrám, překrásný chrám, postavený v současné době, ačkoliv vypadá, jako kdyby byl starý mnoho stovek let, a je v něm skrytá ohromná symbolika. Jak bude chvilka, tak se pokusím k tomu najít nějaké materiály a dát vám trochu podrobnější informaci. U nás o tom opět ani slovo, nebo možná nějaká krátká, myslím, na Sputniku zmínka byla, ale to absolutně nevypovídá o významu této stavby. Pokračujeme. 24. června se konala stalinská přehlídka vítězství. 1. července úspěšně proběhlo hlasování o novele ruské ústavy. 26. července nádherná přehlídka námořních sil v Petrohradě. Úkoly v dohledné době. Vyřešit a vyléčit chabarovský konflikt, který Soros vytvořil. Vytvořit infospecnaz, to jsme pořád u toho, že v mainstreamu jiné než lživé informace nepotkáme. Dále vyústění do Jalty 2020. Xi Jinping také ustál a vyřešil koronavirový i hongkongský problém. V Rusku svaz Mišustin a Bělousov připravil ekonomický národní akční plán. Donald Fredovič se zatím drží.
potlačil pokus o barevnou revoluci nejen v USA, ale i v Evropě, vynasnažil se a vytvořil svůj SMERSH. Donald Trump by měl vyhrát volby v roce 2020. Na Putinův návrh by se mělo uskutečnit i setkání lídrů 5 členských zemí Rady bezpečnosti OSN. Trump nebojuje se Xi Jinpingem, ale s čínskými, nikoli globalisty, ale americkými státními elitami, které jsou v Číně. Je třeba vytvořit geopolitický trojúhelník dobra. Trump a Barr jednají bok po boku. Před v uvozovkách vnější Jaltou 2020 by země měly provést vnitřní Jaltu 2020 a vytvořit vnitřní politické postupy. Kritický bod svět už prošel. Dopředu k pozitivnější budoucnosti. Tak to je k té nové Jaltě 2020, k tomu novému uspořádání nebo dohodě, nové dohodě o novém uspořádání světa, a to je něco, na čem závisíme všichni. Bez toho, bez této dohody se, domnívám se, nic zásadním způsobem nepohne. Ani u nás, ani v Evropské unii. Ale to neznamená, že máme sedět s rukama v klíně, naopak pořád platí to samé. Rozšiřovat informace, snažit se porozumět procesům, podporovat životaschopné projekty a tím způsobem pomáhat tomu, aby všechno dopadlo tak, jak si představujeme. Aby byly vytvořeny předpoklady k tomu, že od moci budou odstaveny nejen americké státní elity alias Bažiny, ale posléze i globální prediktor neboli parazit. Jinak v Rusku je ještě složitá situace v Chabarovském kraji, ale na to se podíváme až zítra, aby toho dneska nebylo už moc. Teď si ještě řekneme nebo připomeneme, že FSB zabránila teroristickému útoku v Moskvě, čili není to stále ještě vůbec jednoduché, a k tomu dnes, jak píše Sputnik, respektive včera, se v Petrohradu střetly vlaky. Dva vlaky se střetly v úterý v Petrohradu. Na internetu se již objevila videa z místa incidentu, kde lze vidět ohnuté kolejnice a zmačkaný vůz. Na místě jsou také i pohotovostní služby. Nákladní vlaky se střetly na stanici Kupčinskaja a Oktyabrské železnice. Tři lokomotivy a prázdný vůz skončily mimo kolejnice. Podle ruských záchranářů v důsledku nehody byla hospitalizována jedna osoba, které diagnostikovali uzavřené poranění mozku a zhmoždění hrudníku. Dle informace dopravní policie zraněný je řidič jedné z lokomotiv. V důsledku nehody byla také poškozena část železniční tratě, kvůli čemuž byl na místo předvolán technický vlak a čeká se na druhý. Nouzový stav neovlivnil harmonogram osobních vlaků, které využily rezervní trať. Petrohradské dopravní vyšetřovací oddělení kvůli kolizi dvou lokomotiv zahájilo trestní řízení. V důsledku nehody došlo ke škodám ve velkém rozsahu, uvádí se. Podtitulek: železniční nehody v Česku. K řadě železničních incidentů dříve došlo i v České republice. 22. července vykolejil vlak v Lázních Kinžvart na Chebsku. Naštěstí nikdo z 5 cestujících nebyl zraněn. Téhož dne se podařilo zabránit srážce dvou vlaků společnosti Leo Express v Jablonném nad Orlicí. 15. července osobní vlak vykolejil na Chrudimsku. Při incidentu také nikdo nebyl zraněn, ale stejného dne se do nemocnice dostal řidič dodávky, který se srazil s osobním vlakem u Velkých Opatovic na Blanensku.
Dotyčným nehodám předcházelo několik dalších a dvě z nich měly tragické následky. 14. července po srážce osobního a nákladního vlaku poblíž Českého Brodu byly zraněni desítky lidí a jedna osoba přišla o život. 7. července si čelní srážka dvou osobních vlaků u Perníku na Karlovarsku vyžádala dva mrtvé a 24 zraněných. O těch nehodách si můžeme myslet lecos, speciálně u nás v České republice, co se dělo, tak si myslím, že to lze považovat za náhodu, ale je to minimálně náhoda velice podezřelá. Jestli se nemýlím, tak poté, co skončil summit Evropské unie a byly podepsány dokumenty, které se očekávalo, že budou podepsány, tak alespoň prozatím a klepu to, ty nehody ustaly. On ten tlak na politické lídry, ten vnější tlak je nejen obrovský, ale mívá také různé podoby. Netvrdím, že v tomto případě je tam přímá souvislost, ale nabízí se to. A nebo potom ta náhoda. Teď nějaké lepší zprávy. Konec americké v uvozovkách okupace Německa. Vojska USA v řádu týdnů začnou opouštět zemi. Článek je ze Sputniku z dneška. Americký ministr obrany Mark Esper prohlásil, že odvod amerických sil z Německa začne během několika týdnů. Štáb amerických sil se přemístí z Německa do Belgie. Co se týče toho, jak rychle se budou vojáci přemísťovat, tak je to otázka týdnů, prohlásil Esper na tiskové konferenci. Upřesnil, že k provedení přesunu bude potřeba vyřešit řadu zahraničně politických otázek, a to i ohledně toho, kde budou vojska nově dislokována. Během tiskové konference Esper prohlásil, že USA vyvedou z Německa 11,9 tisíce vojáků. Z tohoto počtu se 6,4 tisíce vojáků vrátí domů, ostatní se přemístí na základny do Itálie a Belgie. Aktuální plán evropského velitelství je přemístit přibližně 11 900 vojáků z Německa, tím snížit počet z přibližně 36 000 na 24 000, prohlásil americký ministr obrany na tiskové konferenci. Z vyvedených vojsk se 6 400 vojáků vrátí domů do USA a zpět do Evropy se budou vracet na základě rotací. Esper upřesnil, že 4,5 tisíce vojáků obrněných tankových vojsk se vrátí domů do USA. Ostatní jednotky budou rotovat na východě a v oblasti Černého moře, aby zesílili zadržování Ruska a zajišťovali bezpečnost spojenců na jihovýchodním křídle NATO. Americký ministr dodal, že v budoucnosti mohou Spojené státy odeslat dodatečné síly do Polska a po Baltí. Podtitulek: přemístění štábu vojsk USA. Americký generál Todd Walters sdělil, že štáb amerických vojenských sil v Evropě bude přemístěn z Německa do Belgie. Co se týče přemístění štábu evropského velení, nyní, jak víte, se nachází ve Stuttgartu. Po vyřešení řady otázek očekáváme, že bude přemístěn do Monsu v Belgii, řekl americký generál na tiskové konferenci, které se účastnil spolu s hlavou Pentagonu Markem Esprem. Nyní se v Monsu nachází sjednocený štáb sil NATO v Evropě. Tak a druhá dobrá zpráva, alespoň doufám,
Polsko neumístí F-35 u hranice s Ruskem. Média informovala, že Polsko se rozhodlo, že neumístí stíhačky páté generace F-35, které dostalo od USA, u hranice s Ruskem. Je to kvůli obavám, že ruští vojáci budou zkoumat jejich radiolokační obraz a infračervené charakteristiky. Jak uvádí portál Defense 24, stíhačky budou umístěny na základně ve Švidvinu, kde se dříve nacházela letadla sovětské výroby SU-22. Polsko podepsalo kontrakt na nákup 32 letounů F-35 na celkovou sumu 4,5 miliardy dolarů. Podle očekávání země přistoupí k plnohodnotnému používání těchto letadel v roce 2026. První letouny v rámci dohody mají být vyrobeny v roce 2024. Podle plánů mají nové americké stroje nahradit sovětské stíhačky MiG-29 a SU-22. Tyto stroje jsou do dnešního dne ve výzbroji polské armády. No, tak to si myslím, že polská armáda spláče nad výdělkem, nicméně bych brala jako docela pozitivní signál to, že Polsko odmítá umístit tyto stíhačky na hranici s Ruskem. A teď jedna nadmíru zajímavá informace. Budeme si muset počkat nějakou dobu na rozuzlení. Nixon oznamuje krach mise Apollo na sfalšovaném videu. Článek vyšel na Novinkách. Před 51 lety úspěšně přistáli na měsíci první Američané. Nyní však bylo zpřístupněno už dříve ohlášené 7-minutové video, v němž tehdejší prezident Richard Nixon oznamuje krach celé operace a smrt astronautů. Podle webu CNET vytvořili v uvozovkách historické video v loni vědci z Massachusettského technologického institutu MIT ve snaze předvést možnosti techniky při falšování obrazových informací. No, to je tedy zajímavé, že si vybrali právě tuto informaci k té demonstraci. Osud tomu chtěl, aby muži, kteří vyrazili na měsíc, aby jej v míru zkoumali, na měsíci zůstali, aby tam odpočívali v míru, oznamuje Nixon ve zdánlivě realistickém, leč ve skutečnosti sfalšovaném videu In Event of Moon Disaster, v případě neštěstí na měsíci. Ke zrodu snímku tvůrci využili umělou inteligenci a technologie v uvozovkách hlubokého učení. Podařilo se tak dosáhnout toho, že Nixonovo vystoupení vypadá přesvědčivě. Z videa zaznívá v uvozovkách jeho hlas a také mimika obličeje odpovídá duchu projevu, který měl prezident přečíst v případě neúspěchu měsíční mise. Tak vážení přátelé, co si o tom myslíte? Jako by se tady někdo připravoval na to, až vyjdou skutečná fakta o misi Apollo najevo, tak aby mohl tvrdit, že to není pravda a že jsou to falzifikáty. Faktem je, že v dnešní době je opravdu obtížné rozlišovat, co je pravda a co nikoli, protože naprosto cokoliv může být sfalšováno. Dneska mohou vytvořit video o vás, o mně, o komkoli, s tím, že jste dělali kdekoliv, cokoliv. A může být velmi obtížné prokázat, že to není pravda a že jste tam a tam nikdy v životě nebyli. Je to drsná doba, nepěkná. A na závěr tady mám něco pro příznivce sexy mozků. Paroubek se vrací a tohoto chce v ČSSD dosáhnout.
Článek vyšel před chvílí na Parlamentních listech. Bývalý premiér a šéf ČSSD Jiří Paroubek se vydal zachraňovat sociální demokracii. Pro rádio Impuls potvrdil spolupráci s šéfem ČSSD Janem Hamáčkem i některými dalšími sociálními demokraty. Paroubek v rozhovoru uvedl, že ví, jak volební preference a výsledky pozdvihnout. Určitě ty volby na podzim nebudou žádná hitparáda. Poznamenal Paroubek s tím, že je vnímá jako mezistupeň k volbám do poslanecké sněmovny, jež se mají uskutečnit za rok a čtvrt. A tam si myslím, že sociální demokracie musí opravdu zabrat, aby měla 8, 10, 12%. A nemyslím, že je to nějaká fantazie, podotkl Paroubek. Stranu podle něj na pokraj volitelnosti poslal expremiér Bohuslav Sobotka či místopředseda Senátu za ČSSD Milan Štěch. Naopak vnímá jako naději současného předsedu sociální demokracie Jana Hamáčka či ministryni práce a sociálních věcí Janu Maláčovou. Řeč se pak stočila i na kandidaturu na prezidenta. To Paroubek odpověděl, že je zatím na takové úvahy brzy. Když vidím tu hvězdnou pěchotu typu pana bývalého ministra, ani si nevzpomenu jeho jméno, začal Paroubek, následně uvedl, že míní Michaela Kocába. Není sám, ti lidé nejsou soudní, takže já myslím, že každý musí, pokud chce usilovat o nějakou funkci, si především říct, jestli na to má nebo nemá, řekl. Paroubek neví ani to, zda se vrátí do ČSSD. Já o tom nijak zvlášť neuvažuji. Jestli to přijde v budoucnu, tak to přijde, ale v tuhle chvíli to nevidím jako aktuální. Ty věci, které pro předsedu nebo pro další funkcionáře sociální demokracie dělám, jsou spíše v programové oblasti a nepotřebuji o nich mluvit. Dokonce to bylo mojí podmínkou, že se o nich mluvit nebude. Sdělil s tím, že by chtěl trvat na určité anonymitě, co pro stranu dělá i nadále. No tak v tom případě nevím, proč tedy takové PR, proč vůbec ten rozhovor. Domnívám se, že asi chce naznačit, že by byl volný a svolný. Takový dojem to na mě dělá. A ještě úplně poslední zpráva je možná docela dobrá, ale jenom v určité části. Dárkem od prezidenta štěstí neskončí, dlouhý se může dostat do čela OECD, jeho ambice jsou však větší. Dnes se na facebookovém účtu Miloše Zemana objevila fotografie hlavy státu s šéfem hospodářské komory Vladimírem Dlouhým, který dostal od českého prezidenta dárek k narozeninám. Zdá se, že pro Dlouhého důvody k oslavám po narozeninách nekončí. Portál E15 píše o tom, že poprvé v historii má Česká republika ambici řídit Organizaci pro hospodářskou spolupráci a rozvoj OECD. Vláda na funkci generálního tajemníka navrhuje bývalého ministra průmyslu a obchodu a současného prezidenta hospodářské komory Vladimíra Dlouhého. No, vážení přátelé, možná jsem příliš optimistická, ale opět v tomto vidím určitou suverenizaci naší země. Samozřejmě osoba pana Dlouhého je velmi kontroverzní, ale samotný ten fakt, že o něco takového budeme usilovat, má, si myslím, pozitivní náboj. Je to dobrý signál.
Já vám nyní, vážení a milí, již děkuji za pozornost, děkuji za to, že jste opět byli se studiem Lípa Praha a se mnou a s pořadem Letem světem internetem. Předávám slovo do studia Beta a přeji vám krásný večer a ten jistě krásný bude, nebo minimálně zajímavý a důležitý, protože, jak víte, dalším hostem našeho rádia, pana Vladimíra Kapala, bude pan Tomio Okamura. Pěkný večer a příjemný poslech.